Já vás zdravím, tady je Dreamixday u prvního dílu ze hry Minecraft, konkrétně budeme hrát single player a ještě upozornění, nemám žádný mody, který mě to zlehčili, což samozřejmě mám texture pack Faithful a no možná trošku to zlehčuje race minimap, ale zase tak hodně ne. Co tady ještě mám vůbec daný? No, to uvidíme vlastně ve hře přímo. Si dáme SPLP, nazveme a já si bonus Česku. To je snad jediný, když tak kdyby někdo chtěl síst, tak si nějaký dáme 2 pětky. Já chtěl mi to originální set, ale 2 pětky myslím, že nikdo nemá. Třeba. Uvidíme, jak se to vygeneruje, kdyby někdo chtěl hrát na stejném třeba seedu. Tak budete moc samozřejmě. Tak, džungle, no. To není zrovna nic moc dobrého, jo, já hraju na short a stejně se to laguje, protože tohle není zrovna můj počítač, je to můj druhý počítač, ten stojí celkem za prd, tak jsem to chtěl nejdřív zkusit tady na tom bonus čestku si asi nedohledáme, no. Takže to asi ne, no. Bonus česku bohužel teda nenajdem, ovečky jsou tady buglí, no. To mě mrzí, ale asi tady budu muset nechat díly, nevím, jak bych chtěl dělat dlouhý, to bude taková vlastně informačka v tom, že už to bude trošku rozehraný mít off-screen bych dělal spíš jenom třeba nějaký designy, ale jinak jako nic závažného ne, možná je občas stěžení, ale zase nedělá problém ho natočit, jo. Ale opravdu říkám, máme tady poušť. Já tady mám nějak taky docela blbě nastavený. Si vypneme tu mlhu. A když tak jo, Optifine vlastně, na ten bych zapomenul. Mám dobrý Optifine. A ne, mohl bych si dát normál. No, ono to v pohodě. Jenom se trošku nenačítají čanky, což s Repsem dělá, ale mohli bychom najít nějakou pyramidu. Já nevím, já bych chtěl první díl udělat kratší a možná, že bychom mohli hrát na nějakém serveru, ale na to ještě čas, že nás bude víc točit, ale to nevím, jak dopadne. Ostrůvek vypadá, jako kdyby jsme byli na nějakém opuštěném ostrově, teda tady to vygenerovaný, teda moc zase, no, ono ten texture pack trošku to, no, ne, jestli bude někdo chtít, abych s tím to, mě nedělá problém hrát s normálním texture packem, jo. Tak budíš bychom to mohli zkusit, mě to fakt vždycky nedělá problém hrát s normálním a myslím si, že i to bude lepší na začátek, aby jsme trošku rozkoukali a jenom textura sandu, samozřejmě méně těch Sazer, myslím, že nechci kecat, ale 16x16, já bych to tady chtěl prozkoumat a vytěžíme si taky nějaký dřevo, aby jsme tady mohli povraždit krávy, aby s nám nedošel hunger bar. Jestli někdo neví, co to je hunger bar, to je tady v češtině bych řekl hlad, jo, je to hlad a vlastně nám ubejevá, když chodíte, tak já myslím, že to víte. Tak, PSK se držej, takže budeme rádi, když se budou držet takhle dál. Spíš budem rádi, než budu, no budu taky, jasný. Workbench a děláme si 2 meče. Jeden. Tady nemusíme, když tak se tady nechám workbench a tak, já bych mohl dát trošku víc zvuky, vy nic neuslyšíte, to už asi uslyšíte až moc. Co to měl s hlavou? Nám spadlo ještě dřevo, což je super. Tak pojď, děláme si sekírku zatím, krumpáč si uděláme taky. Ten se nám bude hodit, protože budeme potřebovat nějaký cobblestone, aby jsme si mohli dělat základní věci. Že samozřejmě v prvním, já jsem měl ty ovečky vyto, no. Tak když tak si ještě skočíme tamhle pro ovečky. Ty jsi tady ještě nemrtvá.
Potřebujeme ty ovce. Jo, dobrý, tamhle jedna, vedle je druhá. Potřebujeme 3 vlny na postel, samozřejmě žádnej, jako mod jsem říkal, jako který by mě to zlehčoval, a neříkal jsem jiný mod, jako třeba, já nevím, Better Dungeons, nebo jako nějaký mody třeba z Technic Packu a takový prostě. Ty Capitator tady nemám, to už jste si mohli všimnout, takže já myslím si, že dneska bych chtěl udělat takový ty díly, nějak první nějak delší, kdybych tam něco sfailil, takže já myslím, že tady toho třeba bylo fakt nějak málo, nebo se mi to zdá. Třeba nějaký dungeon najít, ještě možná, že bych mohl vzít nějaký menší strom, ať tady máme něco do zásoby. Tak jo. Jaký máme vůbec souřadnice? My máme 3. Co je dobrý? A nějaký velký ne a ani nějaký nízký Hearthstone, tak ten vezmeme rovnou. 3, možná že víc, ať máme i napad, protože za chvíli samozřejmě už bude hlad, bude mít hlad a třeba se někde zabydlet, prozatím nějaký skále, 5 je málo. Takhle, to stačí, ještě si vás tady vezmu a máme tu slepici. To je málo na to, kolik jich tady je teďka teda momentálně. Se těším, začnem něco třeba dělat trošku za Redstone. Bude mi trošku zpestřený ten Minecraft. Což samozřejmě dobrý, a když tak bych vás, buglí ty, no to by se mě stalo. Tak bych vás chtěl poprosit, jestli byste omluvili teda nějaký ty faily. Nevím, jak to mě to kam tam zrendruje, ale už s tím mám zkušenost, takže by to mělo být v pohodě. A když tady zalezu do dungeonu a zakončíme to, co nás bude čekat v dungeonu. Říkám, že to nechci nějak dělat nějak dlouhý, protože ten Minecraft už mě zase tak tolik nebaví a čím víc času toho baví, samozřejmě, že mě to baví, jak bych to jako netočil, ale nebaví mě až tak hodně. Doufám, že to někdo pochopí až tak hodně, takže bych chtěl dělat ty díly kratší, že bych třeba natočil prostě 10minutový díl takhle za jeden den a měli bychom těch dílů hodně a bylo by to dobrý. Takže to bychom se dozvěděli dál, takže se zatím mějte. A pokud se vám díl líbil, určitě dejte like a pokud jsem tam něco sfail, napište do komentů a dobrý. Něco máme natěženýho, takový dobrý začátek, nevím, jak dlouhý video bude, ale já myslím, že to bude pro dnešek stačit. No, našli jsme železo a ostatní si ukážeme v dalším díle, takže se mějte pěkně. Ahoj.